Takže nazdar lidi, já jsem měl točit 25 a rád bych vás uvítal v takovém trochu rozdílnějším videu, než nějaké jste na mojem channelu zvyklí, a to bude především takové informační video, ve kterém bych rád něco řekl. No, bude to za informační a zároveň takové ukončovací video. Mám tady přichystané témata v bodech a primární jsou takové 3 body, a to bude ukončení série No More Running Hell. Pak bude druhý bod a ten bude nový let's play na novou hru po samozřejmě No More Running Hell. A třetí bod bude o tom, na čem bych chtěl dělat nějaký takový projekt do budoucna, který bych rád na svém channelu snad nějak natočil a udělal. Takže první je samozřejmě ukončení série No More Running Hell. Toto video je zakončovací, děkuji tomu francouzskému týpkovi z Ubisoftu, který tuto hru vytvořil, opravdu je super. Je to bylo pro Half-Life a určitě je pěkně upravený a pěkně hra vypadá, určitě ji zkuste, pokud vás zajímá. Dejte tomuto francouzskému týpkovi podporu z Ubisoftu, jakož opravdu za to, že to je vlastní projekt Spyro 2, tak si dá určitě hodně práce. Samozřejmě tato Let's Play série, kterou jsem právě dotočil No More Running Hell, a zároveň to platí i o sérii APB Reload, jakož další videa už počítám, že nebudou, budou maximálně nejlepší killy a nejlepší buggy, jaké se dokázal zachytit. To se pokusím vydat, ale to ještě potřebuji čas. Každopádně tyto Let's Play série nejsou mrtvé, nejsou ukončené, to by vyšel nějaký velký patch, který by tu hru radikálně změnil, nebo kdybyste opravdu chtěli, aby něco ještě extrémního natočil speciálně, tak napište do komentářů co a jak. No, kdyby prostě přibyla, já třeba i uvedu příklad do No More Running Hell 1 z B, tak chci z toho udělat celé video, to by bylo jako docela neekologické. Každopádně, zůstáváme k další věci, a to je, že začnu novou Let's Play sérii, a to bude hra Resident Evil. Tuto hru můžete vědět, že se dá hrát i v kooperaci, takže bych byl rád, když znáte jako let's playera, který by tu hru měl a byl by ochotný se mnou točit let's play, tak určitě napište jeho jméno, pokusí se s tím jak domluvit, a no, pokud nějaký fanoušek by měl zájem a točil by se mnou let's play a byl by trochu na úrovni a bylo by s ním o čem kecat během toho, tak určitě se ozvěte a já bych to s váma po případě se jako let's playem natočil. Už jsem se pokoušel kontaktovat pár let's playerů, ale moc jsem tým nepochodil, každopádně kdyby to bylo při nejhorším, tak bych to natočil sám, co už žil. I to je možnost, tam bych tam natočil, určitě se náhodou těšte, pokud jste fanoušci zombie her, tak se na tu hru těšte, Resident Evil zombie hra, kde je různě zmutovaný virus, bude tam spousta bossů, bude tam to hodně, no. Je to docela zajímavá hra, takže ti, co zajímají zombie hry, tak určitě se přijďte podívat. Bude to docela zajímavý a doufám, že i možná dlouhý let's play. Takže ještě jsem zapomněl říct, že tato hra Resident Evil bude na No More Running Hell navazovat tematicky a ne žánrově. Když bude na nějakou hru navazovat žánrově, tak znamená, že to bude třeba, že na RPGčko udělám další RPGčko. Když to budu navazovat tematicky takzvaně, tak to bude znamenat, že na téma, které je ve hře, třeba zombíci a zombíci, prostě nebudu točit nějaké, nevím co, Barbie třeba. Já vím, že to je mým příklad, každopádně prostě uvedu sem příklad, jo. Teď bych tady chtěl rád mluvit o třetím důležitém bodu, nebo o třetím takovém nápadu, který jsem dostal. To by byl vlastní pořad na YouTube. Tento pořad by vlastně byl o tom, že bych říkal nějaký vlastní názor na nějakou věc, nebo jednoduše řečeno nějaké třeba novinky v herním průmyslu a tak dále. Prostě bych jednoduše to říkal svůj názor, co mě zaujalo a tak dále. Myslím si, že osobně o různých novinkách z herního průmyslu by se mi asi mluvilo nejlíp. Pokud by vás to určitě zajímalo, tak napište, jelikož bych měl aspoň o čem mluvit. Měl bych aspoň o něčem mluvit a měl by to, už bych možná i věděl, jak by to vypadalo prostě týdně nebo měsíc, že by vycházel nějaký pořad, ve kterém bych třeba informoval, co je nového, co je zajímavého a tak dále. Myslím si, že by to bylo docela zajímavé, že by vám to něco přineslo a že by vás prostě mohlo i teoreticky zajmout.
Jakož v poslední době, nevím proč, zrovna včera jsem nahrál videa, z Warcraftu na svůj YouTube a nemělo to velký hlas, mělo to ani těch pár zhlédnutí a vlastně docela mě to mrzelo, jakož já tady prostě, když to řeknu, prostě 6 hodin třeba sedu s videem a nakonec to teoreticky nikdo neocení, což je takové, nevím, prostě je to divné. Já ty videa prostě dělám, protože je to můj koníček, prostě baví mě to, dělám aspoň něco, prostě mám nějakou takovou aktivitu, místo hrajem tupého hraní her, prostě něco dělám navíc. Jednoduše dělám něco navíc a pak to takové cíli nikdo neocení tu mý práci. Je to opravdu, já si nemyslím, že jsem nějaký profi let's player big style, 200 000 odběratelů Minecraft, ale prostě berte si to tak, že Minecraft taky někdy začíná. Podívejte se do první videa, já jsem se na to nedávno díval. Samozřejmě beru, byl to rok 2011, začátek roku 2011, takže to bylo v plenkách, asi let's play, nebo aspoň myslím. Byli nějakých pár let's playerů, možná Ment. Protože první let's play, který jsem se vůbec dostal, byl Ment, z něho pastní odbečky jsem se k tomu poprvé nějak tak dostal. A prostě každý někdy začínal, každý člověk má vůli se zlepšovat. Třeba já nevím, na internetu je nějaký nový Minecraft, akorát prostě nemá počty zhlédnutí, nemá žádné zviditelnění, nemá prostě nemá to. Všichni se budou koukat na sebe, let's playery, ale ostatní prostě jako mě neušací. Já úplně už jsem tady říkal, nejsem nějaký profesionál v let's play, nebo co tak, ale myslím si, že mám navíc, že 38 odběratelů a IBC si víc jak těch 38 odběratelů až zasloužil, jakož tou věduju opravdu hodně času. Upravuju videa, upravuju zvuky, házám tam opravdu masivní popisky pod videa, kde tam dávám jakýkoliv hardware, co vlastně, má ta seznamy videí, má ta software, má ta to je cokoliv, nejí samozřejmě nic moc, ale přece jen do let's playingu jsem něco investoval. Koupil jsem si nový počítač, koupil jsem si nové sluchátka, mikrofon, abych redukoval tak ozvěnu, protože dřív se to hrála z RPDáku. A pak jako si se nakonec objevoval ozvěna, tak to jsem redukoval, pomocí toho, že jsem si koupil nové sluchátka, mikrofon, trochu rozumné prostě. Ještě by měl investovat třeba na nějakého Photoshopu nebo Sony Vegas, tak by to bylo docela nevím. A nakonec si by to stejně nikdo neocenil, protože hebabají, protože je odběratelů a zahrnutí, no. Každopádně, jak jsem řekl, myslím si, že mám navíc než 38 odběratelů, nebo aspoň tu práci bych si zasloužil. Navíc už v této době pomalu, to je kolika, to je 43. nebo 44. už bude video na YouTube a mám 38 odběratelů, takže nemám ani tolik odběratelů jak videí, což je myslím takové hodně špatné a už je řečeno, mohlo by to být daleko lepší. A mě prostě nemáte zviditelný, já vím nějaký co vlastně týpka, který se pomocí někoho zviditelí, ale říká si, že je lepší si to i odběratel sám. A jakmile máte nulový počet odběratelů, tak prostě sám nikoho nezískáte, ať děláte nevím co, cokoliv, tak prostě nikoho nezískáte. Když nebudete spamovat třeba let's play a napíšeš, že aspoň uděláš reklamu, většina ti pošle s prominutím do prdele a jako je to v tady mojem případě prostě, já si myslím, že mám navíc, kdybych mě prostě jaké zviditelní, tak možná mám navíc. Já nevím, jako já si těžko posuzuju sám, jako nejlepší, kdo tě může posloužit, jsou prostě fanoušci, jako to, že jsi říkal Pedro, prostě on sám říkal, že měl nějaký oblíbený díl Mafie, kdy to opravdu dobře komentoval, nakonec byl ani tak ocení, jak třeba nějaký jiný, prostě fanoušci to vidí úplně jinak ten pohled, než let's player, vlastní tvorbu. Každopádně opravdu nevím, jestli jsem opravdu tak špatný, že si těch 38 odběratů asi zasloužím, jako jestli mám tak hrozný hlas, nebo hrozné videa, nebo já nevím, opravdu. Já si myslím, že mám navíc, ale nevím. To musíte posoudit vy, fanoušci, jestli si to myslíte taky, nebo jestli je to opravdu se tak špatné. No, každopádně zpět k tomu mojemu pořadu, které bych tady chtěl víc rozpitvat. Opravdu, jak jsem řekl, nejlepší vůbec by bylo, kdybych natáčel prostě nějaký ten pořad, kdybych třeba ho vydal jednu za týden a prostě ty nejlepší novinky třeba z herního průmyslu, jakož já se o to trochu aspoň zajímám. Neříkám, že jsem nějaký profesionál, ale aspoň něco málo o tom vím. Mohlo by to být zajímavé, mohlo by to být trochu poučné a prostě něco by vám to třeba přineslo. Bylo by to zajímavější, myslím si, že to je originální, myslím si, že někdo extrémně nic takového nemá, že dělá opravdu novinky.
Možná, co já jsem viděl, co mi QR dělal reklamu na YouTube. No, možná on dělal nějaké novinky, ale jako to není, že tam prostě dělá nějaké masivní novinky, že vyšel nový třeba obrázek z GTAčka, vyšel nové video, vyšel nový trailer, vyjde nová hra, jsou první recenze na tom a tak dále. Já bych se hodně inspiroval portál Zing, který o tom hlavně informuje a třeba bych si něco z toho vybral. To jsou opravdu pro mě zajímavé novinky, co bych chtěl třeba natočit a tak dále. Oh, jakož ještě vím, jak to jsou litovský právě, že mám malý počet své lidí, jak jsem s tím ještě zatím neměl nějaký extrémní problém, ale počítám, že to v budoucnu někdy v budoucnu se to určitě vyskytne. Budou se to určitě přijde, jaký ten problém, no hlavně od EA, kteří dělají opravdu úžasnou práci a opravdu velice podporují let's play. Což bude to asi tak ovšem, o čem jsem chtěl mluvit. Napište svůj názor do komentářů, napište, jestli už je to fajn, že jste ukončeno Morum in Hell, začínám Residenta Eva, napište především, co si myslíte o tom, co si především myslíte o tom pořadu, jakože bych chtěl nějaký takový pořad měnit, napište, jestli máte jaký návrh pro nějaké jméno, nevím, řekl se, co bych to měl hlavně zaměření, především na ty hry, což by bylo opravdu super, nebo klidně, nevím co, třeba je tvůj názor, nevím, na zvířata. To zní divně, nebo tak je třeba tvůj názor na vlaky a tak dále. Nevím, bylo by s tím víc práce, ale hlavně především na ty hry. Především budu zaměřený na ty hry, na různý IT průmysl, třeba aj tak, nevím, opravdu. Vyjádřit se v komentářích, co byste se vyjádřili skoro všichni, pomalu se blíží od 50 videí, takže aspoň těch 38 odběratelů, nebo aspoň těch pár lidí, co mě sleduje, mě drží u titulu, abych toho do té 50 a i víc dotáhl. Mám vůj se zlepšovat, každý má vůj se zlepšovat, každý let's player, každý může být třeba lepší jak Minecraft, ale potřebuje prostě praxi, potřebuje Minecraft už je na YouTube 2-3 roky asi. Zatímco já jsem na YouTube, no, už mám 40 videí, už by to mohlo být trochu kvalitnější, já vím, ale já prostě nemám tu motivaci, já prostě nemám motivaci, já prostě nemám fanoušky, aby se prostě opravdu zlepšoval, aby měl nějaké masivní lidi, kteří by komentovali, kteří by řekli, co mám zlepšit, já prostě nevím, co mám zlepšovat už, jo. Jako to je o tom, prostě komunita a fanoušci musí říct, mě zlepšovat, ne já. Já ty let's play vnímám úplně jiným okem než třeba fanoušek, třeba nálny příchozící. No, každopádně děkuji vám za pozornost, doufám, že se vám tento talk líbil, nebo nazvěte se, co chcete. A doufám, že se už uslyšíme v nějakých dalších videích, napište něco do komentáře. Lajkovat nemusíte, moji fanoušci vědí, že já neberu pohled na lajky, já hlavně beru na komentáře a shlédnutí pohled. A doufám, že se uslyšíme u Residenta Eva 5 a třeba i do toho nového pořadu. Napište své názory pod video. Takže jo, to bude asi všechno. Doufám, že jsem nezahodil váš čas nějak, že vám to aspoň co přineslo a uslyšíme se někdy příště. Takže zatím se mějte a čuste.